Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. Nazdáru dalšího dílu. Máme tu dneska úkol pracant, kdy máme opravit Caterpillara a odvízo na pilnici. A jelikož se tady nabízí několik možností, tak já bych to udělal tentokrát tak. Počkej. Já bych si tady dojel pro servisní přívěz, který si hodím tady na ten podval. Asi, nejspíš. Možná. A dovezu si ho tam. Zrovna opravím i toho Caterpillara. To se mu nechce. Takže ten přívěz hodím na sebe. Tam najedu. Opravím Caterpillara a odvezu ho. Nic, já se snad otočím vevnitř. Budu doufat. Že mi to tak vyjde. Tak, tady se otočím. Na to Tatra teda moc velký rejt jako extra nemá. Nevadí. Říkám, že jsme bez řetězů. Dobře sranda. Co tam je ten kopec dolů, že? To bude průser. To bude průser. To bude průser. Už vidím teďka. Tak, musím si najet co nejrovněji v tom přívěsu. Musím se ho tam dostat na viják. Tak, dobrý. Tady spustit rampu. Zkusím ten přívěs přiblížit. To moc nám to teda nejde úplně, že? Beru na vědomí. Ne, co děláš? Vypázno. Si ho trošku natočíme. Třeba ještě ho natočit. No, popojedem možná. To je lepší. On se aspoň lehce srovná. Jo, ještě kousek. Tak. Teď vezmeme tady za ten vršek. Ne, to chci vzít tady. Tak pojď nahoru. Ale no ta... se mu nechce, jo. S tím trošku za škubem. Ne? To taky nepůjde, jo. Já ten přívěz nenaložím. Jo, aha, ten naviják. Tam byl úplně blbě. To je ten problém. No to snad není možný, podívejte se, co to dělá. Aha, on je tam seknutý v tom. Dobře, to pojede. Tak já to tam našteluju. Musím přece nějaký. Já, už se mi to láme. Tak. Posunem. Já mě se to furt točí na špatnou stranu? Proč jako? Takže s tou oj je to docela pakec. Teď tu oj mám pod tím, ale já to tam nedostanu. Já to tam normálně nenaložím. Podle všeho. Ne. To prostě jde pod to auto, že jo? No, tak to si dělá doma srandu. To znamená, že tady na ten vlek to nepůjde. OK, dobře. Náhradní plán. Ještě v rampu. A vezmu si to doma za sebe. Ten servisní přívěz. Ono to nějak dopadne.
Ono to nějak dopadne, pojď, já si tě přitáhnu, tak, dobrý. No a teď, ať se děje vůle boží. Ale jako to je docela blbý, ne? Prostě jako, vy to táhnete tím navijákem, a on si to stejně dělá, co chce, že? Tyhle to bude show tam, na tom ledu. To je fakt sranda. Jak to ta hrabe, ne? Pojď. Ale no tak, jeden trochu. Si nechce? Už jsem se lákl. Už jsem se lákl. Už tam dáme háčko, já myslím, že se to můžem. Tak, pojď. Ten přívěc nám nikam neuteče, ten je tam na krev. Tady trošku přibrzíme. Oj, stůj. Nevadí, vezem si servis, tak je to dobrý. Můžem to i rozbít. Tak. Dobrý. A jak se to stočilo? Jo, dal to. Super. Jedem. Co tady hlavně musím rozjet? Už to vyjel. Tak, pojeď. Jo, dal to, yes. A pozor, problém. Hlavně musíš po těch šutrech. Tak. Jel to. Kdyby za toho Tatarina šli dávat přívěsy, bylo by to dobrý. Ale mě to bohužel nejde. Znamená, že si holk musím poradit trošku jinak. Ale těšíte se, až pojedu z toho kopce tam? Já ne. Myslím, že to nedopadne vůbec dobře. A nedá se tou druhou cestou. Proč se cpu tady tudy? A počkej, tě já jdu úplně blbě. Já potřebuji tady doprava nahoru, do toho kopce. Krucinál, to vlastně nevyšlo. Potřebuji tady do toho kopce nahoru. Ten přívěz dobrý, no. Zařadíme jednu rychlost, aby mi to neřadilo. Měl bych to vyjet. Bratra nezná bratrání kámen. Dobrý. Kud to jede? Zatím je to v pohodě. Jo, tak to už dá. Řadíme, jedeme. Dnesky říkali v autoškole. Řadíme, jedeme. Tak, teď to přijde. Brzdy. Dáme si háčko. Ale a na první pokus se musím trefit, jo. A já to udělám jinak, já to vezmu tady po tom sněhu. To víš, že jo. Jste čekali, že se tam zaseknu, co? To sám jde. Ne, žádný zasekávání nebude. Jdeme pěkně tady tudy. Je to bahno, ne? To bahno není úplně vynikající. Tak. Pojď. Já budu se přeřadit. A ono se nechce. Já si dovolím říct, že ten návěs za sebou táhnu, tak ho táhnu úplně zbytečně. Protože s tím Caterpillarem možná bude jet po vlastní ose. Ale to nevadí, já ten přívěs, pak krát návěs, prodám. Jo, to bude nejlepší.
Já si potáhnu ten přívěs. Ten taky někde prodám, nebo ho někde nechám. Ono si to pak v rámci streamu zase nějak uklidíš. Musíme zařadit na normální rychlost. Žádný rozdíl moc není. Dáme to rychlý L-ko. Tady daleko líp. Mně to zase nevyjde, ne? Jo, dobrý, vyšlo. Myslím, že půjdu na ten strom. Ale caj. Tak. Tady. Já už tam budu. Dneska jsem s tím se mnou dost nechce. Tady dochází nafta. Ano. Nevadí. To se taky vyřeší. Jasně, už můžu dát normální převodovku. Jdeme tady k tomu katerpilaru. Jo, ale já musím vyřešit nějak ten přívěs, co mám za sebou. Dobře, vezmeme si tady katerpilara. S tím se tady budu muset nějak otočit. Ten přívěs, a on je docela dobře stačený, to by šlo asi. Tak, teďka rovně. Tak, dobrý, tady ho můžu zahodit. Spojit. Pojedem vedle. Takže já bych musel odpojit ten návěs. Ten návěs taky můžu tam hodit na stranu. A uvidíme. Ještě nevím, co ten úkol po mně bude chtít. Tak. Teďka potřebuju. Ten přívěs si tady natáhnout. Jo, koukám, že to zase funguje. Trošku pocítám. Jasně. Připojit přívěs. Yes. Caterpillar. Opravit. Jasně, ale já potřebuji opravit tady toho druhého. Yes, první fáze dokončená. Tak s tímhle tím můžu uhnout. Já tady teď potřebovat nebudu. Tady hodím velké straně. Třeba sám. Mně to nebude překážet. A zkusíme toho caterpillara, ne, tak do toho caterpillaru se nedostanu. To znamená, že já budu muset tou Tatrou najet s tím návěsem tak, abych toho caterpillara naložil. To bude hrozná prča. Já jsem si to myslel, že to nebude zase tak jednoduché. Pojď, macha sloup. Jasně, ten caterpillar je taky takový trošičku jako větší. Malinko. Já si tady najedu. Tak bych tam hodil ten návěs. Točím s tím návěsem. Jasně. Ale kdo by to mohl dát? Ne, já jsem se tady šprajcnul. Já
trošku stočit. Tak, dobrý. Pustit rampu. Naviják. Zapnout motor. Kouka to pivára asi půjde. Jo, půjde. Tak v pohodě. Tak, jestli ho tady ještě nemůžu. Ještě kousek ho potřebuji natáhnout. Tak. Když ho mohl chytit, nebo je tady. Tak. Tak. Jako děláte si srandu, že on nejde naložit? Chápete to? Musí popojet teda. Ne. Potřeba rovno. Tak. Dva. Dva. Hej, tak tady to taky nepůjde. Dvoj. Jak moc jsem nakřivu už? Ne, to půjde. Tak velký jo. Stůj! Dobrý. Ale proč mi nejde? Proč mi nejde ten caterpillar? Jako přiváza. Ale to je pěkný. Tak, vytankoval. Moment. Jo, ještě potřebuju... ...vypnout motor. A ono to stejně nejde zabalit. To je pěkný jako. Ok, tak snad to dovezu. A mohl bych to dovíst. Hej, ne, ne, tyba, to se mi stočilo do té jedničky moc. Tak. Znovu se vrátí. Se ani nejde, jo. Ha. To se zase šprajcnu. Něco jiné. Aha, ještě. Nějaká moc velká děvra. Dotankujem to a budeme pokračovat ráno. To bych to možná mohl odvíst. Yes. Tak, změnit auto. Znám si tohle. Tady vůbec nic není vidět, chápu. Rozumím. Tady tím jenom popojedu k tý hlavní. Tak. Ráno. Můžeme vyrazit. Přehodíme čas. Není čas ztrácet čas. A ještě dotankujeme tu Tatru. Tak, tankovat. A jako tohle to nejde, jo. Dobré, vadí, vezmeme to z Caterpillara. Tak jak to je šumá. Ne, já jsem blbě dotankoval. Vezmu z Caterpillara. Počkej, ale to beru ze špatného Caterpillara. Ze zahrádky do Caterpillara. Z Tatry do Caterpillara. Tak. A teďka z CTčka Caterpillara. Ještě do toho vyhodno. Je dotankovaný, zahrádku si dotankujem. A Tatru si dotankujem. Tak. No, ale to furt nějak nevyšlo. Jak já nesnáším to tankování, že jo? Protože prostě já musím z toho Caterpillara, kterýho si dotankuju, samozřejmě. Dotankovat, nádrž. Tak. Musím ještě k té Tatře teda dojet blíž, no.
No to musí být nastartovaný. Natankovat. Hele, natankujeme všechno prostě. Z nádrže. Všechno natankovaný. Jo. Tak jo, v pohodě. Vyměnit auto. Patra. Vidíme se do mapy. A kudy to povezeme, jo? Pojedeme tady tudy. Tady tudy. Tady tudy. Tady tudy. A pak pojedeme do mé pohlavní. Tak jo. Jdeme na to. Jdeme si věřit. Že mi to nikde nevypadne. Ale zabalit to furt nejde, co? Jo? Jde to? Super. Se mi to zabalilo. Teď se nemusím aspoň bát, že mi to spadne. Tak. Docela show podle tou patrou. To bude fakt prča ještě. Možná kdybych to táhnul na leně, udělal bych líp. No ale tak já prodám aspoň ten návěs. To na tom už tady potřeba nebudu. To mě je úplně k ničemu. Ale dáme tam asi rychlý auto s diferákem. Na to moc nechce. Jasně. Tady bych měl jít doleva. Ale proč nejedeme doprava? A my jsme jeli z kopce. Ne, radši ne. Pojďme tudy, tady už to známe. Tady nám nic velkýho nehrozí. Takže se tady může někde šprajcnout. A nemáme řetězy. Jo. Jsou dvě věci, které jsou pro nás nepříjemné. Jo, ale jeď. Když říkám jeď. Bude taky fungovat. Nebo se zahrabem. Se zahrabu. Přijomnost to tady velká špatná. Vidím to jako moc velký špatný. Tady. Má se to tak... Uj! Dobře, tak to nám úplně nevyšlo. Jo. To dáš? Nedá. Jsem zaseklej. Tak se to zvedáme. A pojď. Ne. Musíme rychlý. Velko. Ne, taky nic. Musím se pomoct navijákem. Asi bude o co. Vole, já si nehnu. Jo, už. Už. Ale měl jsem teda bobku. Mám rychlý elko. Ani to elko je pora. Moc dobře. Jo. Asi musím trošku nadjet, co tady neseknu tím návěsem. Dobrý, paráda, paráda. Ty vole, pojeď. Pojeď. Neskoušej to na mě. Ne, jsem špajclý. Takže jo. Já si trošku pomůžem. Tak ten přívěs na návěs není úplně tak špatný. Co se zase to? Co se zase štěknu?
Jo, dobrý. Tady musím přejet, ale ten... Ty krásno, tak to nevím. Dáme si tam pomalý L-ko. To moc nefunguje. To dáme normální L-ko a tady to potřebuji přeskočit. Protože tady se nevyškrábu na tom ledu. Tohle tady prostě musím přejet, i kdybych nechtěl. Takže modlíme se, abych to mohl přejet. Jo, dobrý. Hele, ale počkej, moment. Já musím jít dolů. Já musím jít dolů. No, tak to jsem... Moment, tak to budem couvat. Ne. Budeme couvat. Protože tady už bych se nevyhrabal. Takže budeme couvat. On to couvá. Jo, dobrý. Tak, potřebuji tady doprava. Jasně. Však jo. Není problém, že jo? Na vejáku. No, a teď tady jdu, jo. Aj. To nevypadá dobře. Jo, caj. Stůj, brzdi. Hej, pomalu. Brzdi. Dej, mám, on to jede furt. Dobrý. Pomalu. Ne, už se mi to láme do jedničky. Signál. Plyn. Brzdy. Na sněhu, tak. Pomalu. Žádný stres. Pěkně v klídku. Hej. Už se mi to stáčí. Hej. Dobrý. Hej. Ne. Ty vole, skála. Dobrý, přeskočil. Hej, chuj. Pomalu. Tak, tohle to přitlačuje. Dobrý. Pomalu, oj, ne, ty vole, plyn. Brzdy, plyn. Brzdy, plyn. Brzdy. Ty vole, to jsou nervy. Brzdy, on ten přívěs normálně nebrzdí, jako jo. No, tak, aspoň dole. Pecka. Dáme to vyložím. Kde to vyložím? Tady? Tady to bude vypadat. Jasně. A je tady. Yes. Máte ho tady, pánové. A to mi jako ten Caterpillar teďka zůstal, jo. Mám ještě větší radost teda. Já se teď už nevím vůbec, co s tím budu dělat. No nic, nevadí, hele, tak úkol je za náma, to jsme splnili, tak zdár u dalšího dílu. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.